jogar até de fundo. E as vibrações de tão pujão, vou nessa que é sexta, tosca. Vim com duas almas, é um bebê, tá aí a desvitar. As eternas, o pune e o que? Quando o gênero da voz, isso eu me posso ficar do pé. Quando o sonho do projeto sai, irei ser assim, a minha vice, né, meu? Vocês estão procedendo, tô conta, que eu tenho que te ver, meu. Tudo mostrar mentira, diz a mim, como óbvio o casal. Tira o que a gente é sincero, capricho. Seja o que é guida, pro meu ser braço, o céu, lá do bem de quem me espelha. Atingir seus vídeos, estarem a tomar decreto caminhos. Dizem que a chuva é a cidade, a tome e tem que da já que tu das cascas. Sabe da linha do som do Luiz, chato de que binge, diz que era os rulis. Que tão rulis, adoro que não vale, já tomo de cabinja, não sei que a descases. Até por último vídeo, esse é gangster, protogênese e para extra venda. Zerei da lição, curva só pra vida e cadê de caneta, me esquecou pra vir. Você tocou e foi difícil que sentiu pra não bater no calor. Jesus não é braco, nesse canalogio que tomou, tô fui com o e se usa o panafite, me sinto jeito, sai, veja jeito, e se tinge. Se estressa, vai cruzar por mãe, pronto, gente, pronto, cara, pronto, se vem, Ariel, Jesus não é braco, esse já tem esse, e disse mesmo pro cinema, animei, se insiste. Se a terceira volta de promessa, não é do mês que eu chego, se na tento, meta de fazer pressa, que a peixe eu não fiz pop, baby, nesse caso sempre. Você pensa também. Gel. Dessa aqui vem minha faca, vai te levar rir. Assim eu fosse os que vou pra rir. Tô te levando pra rir, cê é pronto, gerado, faz pesca com o pitcher. Até do YouTube, o vídeo é certinho. Tanto jeito que pra ter pra que tu usar pra rir. Assim que tá nem com o bicho, é que eu vou pra GQT, pra tu ser, cê me sobra. Até pra zona, tem contigo, bebê com isso que eu vou lá e dobra. Até do YouTube, že si malý, to jsem neřekl, ale to teďka mu neřeš, protože já jsem ten, který tě seře, že a to je tak, tu zerám, to já tu dávám freestyle, ty jsi jako popela, popelnice, já tu dávám freestyle a prostě to dám více, a ty radši běž směr bradavice, nevím, jestli máš na prdeli bradavice, ale vím, že dneska jsem ten, kdo zabavit chce, tenhle dáv a nevím, co tenhle ten dyk chce. Tady ale nemůžu to stíhat, nestíhaj mi kurva plíce, ale i tak to tady zajebu nejvíce, protože nedávám freestyle dva měsíce. Na kolik... OK, tak. A druhé kolo, virus. Jo, takže starý, co to má tu znamená, že tu na mě kurva teďka děláš ramena, přitom si o dva roky mladší, takže teďka to pak bude vážně po piči, a nebudu tu, rozjebuj ti tu hubu, tu tvoji tu, a nebudu tu říkat, že jsem ten malý dyn, protože ten mic vezmu a naložím, a dám ti ho kopačku na bradu, pak budeš domů do Havířova a poznáš tu moji školu. Stěžina, škola Stěžina, kdo je tady kurva, kdo se tady těšil na tyhle freestyly, mám ho rozsekat, vezmu si mačetu, budeš spát. Dáju, hej, dáju virus. A my se vás zeptali, jak se vás to líbilo, takže bordel pro TNK, 3, 2, 1, teď. A bordel pro viruse, cílené teď. Nice, máme jasno. Takže Virus má jeden bod a porota 3, 2, 1. Virus dáme do finále, první finalista, OK. Tak, hned pojďme mikrofon, další dva MCs. Logic a Blackstar.
Vlogy. Ano. Přesně tak, tohle to jsem kurva chtěl slyšet. Ať si ty sračky radši fakt nechá na příště. Protože od něho slyším jenom pídu. Jen tomu asi do pečí nadrtil střídu. A nebo nevím, proč tu vidím v ruce. Akorát, že vím, že tady s tebou vycuše. Přesně tak, tenhle týpek to fakt nezvládne. Tam mu patku a ta se jí přesně propadne. Přesně tak, nedělej tady z matky. Protože tě patku položím na lopatky. Ty si nedělá na podpatky. Nebudu tu valit do tvý matky, ale... OK, tak to byl DJ Milk, nekompromisně utnul 3 vteřin. Jau, Beats for Love. O tebe bych našel repovat. Takhle v životě jsem na freestyle battle, ve finále jsem, sám nechápu. Jde na to. Jau, MC Logic, kdo to je, hej? Kdo to je, hej? Kdo to je, hej? Takže starý, ty si tady říkáš MC Logic, ty nejsi Logic, ty si tak maximálně komik. A nebudeš mi tady mluvit, ty si prostě MC Zrzek a budeš dneska sprsněn. A nebudu ti tady prostě dávat tyhle předpoklady, protože tě můžu rozsekávat tady. A je to tady, je to v Ostravě, v Těšině, prostě to rozjebeme, hej! A takže co tady zkoušíš? Všichni ví, že se to učí, tenhle týpek nedává to, protože mě kouší. Prý mi chce plesknout, tak ho plesknu a klidně flaškou z peska. Tak. A Logi jde na druhé kolo, teď mám možnost zavědět celé situace, jestli vyhraje dnešní battle nebo ne. DJ Milk, ty se vteřin. OK. Jsem moc na Madeira, ty to ubal. Ty mluvíš a popravdě ti teď se sunar. Buzeran se jak si jenom malý dítě. A já jsem smrt, co vůbec nejde, ty víš, že přesně tak jsem jako maťák. A na tyhle ty buzeranty můžu nasrat. Protože vím, že tě mám za lemru. A skončíš za zimej v kletí jak lemur. Přesně tak, ta šulina na bradě. Měl ty zůstat v zoologické zahradě. Přesně tak, brako, můžu nasrat. A tenhle ten týpek rád prca zvířata. Nebo nevím, přesně tak nejdu. Ty promany, sežeru tě jako jogurt ze smetany. Přesně tak, bracho, jsem jako madeta. A tenhle týpek je pro mě jen teplá maketa. Logik! A teď virus. Jaká smetana. Pojď na to, 30 vteřin, dámy a pánové, poslední finálové kolo. Jo, dám ti smetanu na hlavu. Ne, dám ti do říti roladu. Že, teďka ti tu klidně cuknu. Do říti dám ti kopačku, ty kluku. A nebudeš mi tu mluvit, že já mám svarov na kokotu, protože ty máš maximálně kokot. Malý takový, že jsi makový, protože ti teďka dám takový ty freestyly. A nebudu tuto tu říkat. Je to MC Logic? Ne, je to komik, to jsem říkal. A nebudu ho říkat do píče, ne říkat. Ty jsi říkal, že já prcám zvířata? Ne, já ne. Já jsem to zvíře, co teďka tě pošle absolutně do píče. Takže nemůžu říct, takže já jsem to zvíře. Ty tady budeš dneska kvíčet. OK. Chcete ještě? Jo! OK, tak dáme ještě každý 30 vteřin na kapely. Dáme se nám to trošku změnilo, tak prohodíme pořadí, jestli nevadí. Nevadí? OK, Virus se napije. Jak se vám to líbí? První freestyle battle na Beast for Love 2015 a my se teď dozvíme, kdo je vítěz. Tak, Virus, pojď na to. Dáme si tu a kapelu. Teďka týpka rozeberu. Budu mu tu říkat MC Šišla, protože mu nerozumím, je to piča. A bude mi tu říkat do majku, starý, dej si radši do říti čabajku. A nebudeš mi mluvit tady ty sračky, Šišláš prosím prostě za šišlany. A teďka se uslíkám hned, protože já teďka vezmu těch pár věd a rozjebu tě tak, že si to nedáš, protože ty jsi ten, kdo se hledá a ještě se nenašel, takže ti do píče, kokote, šašku si o ničem. A zavolám ti rodiče, zavolám jeho mámě, ať si přijde k hlavní bráně a odvede si ho teďka domů, protože se to dá v těšinskou školu. Yes.
super tebe. Bracho, jestli se má moje mama přijít, tak ti dám facku a musím se tu k zemi přibít. Vidím tu tvou svou zasratou, akorát že se zlavu tě přetáhnu lopatou, protože vím, že já nehulím zemek, akorát že to tu rozebírem jako přemek, tak jdeme, kam budeme chtít, ale ty si muzik, co pak musíš do píči jít, byl bych rád, kdyby on se ten nový potom nešel, prýma malý Karol by se do něj nevešel, přesně tak, a on to věděl, koko na prdeli seděl a nic nevěděl, protože mě se kurva už fakt nechce poslouchat provod jako z KFC, kurva brachu, teď dostaneš ty lekce, protože dostaneš těžkej přeplest. OK. Si tě ukazím. OK, poru tam jasno, máte jasno vy? Komu se nic nebylo nerozřešeno teď? No to kruté. No to kruté. Komu se nic nebylo logic? Musím říct, že je to dost vyrovnané. My uvidíme, jak nám ukáže porota. Vidíme se asi? Pan? Dobrý! Pastor? Jděte jasné! Jdu se vítěz dnešního Kristalnaku! Dámy a pánové, děkujem! My předáme ceny. Teď samozřejmě DJ Max se z toho Těšína. Potom DJ Lova s bubeníkem a s houslistkou. Potom Mike Spirit, dopříjde na Mike'a Spirita. Přišli, možná to nevíte, ale řeknu vám to velmi rád. Mike Spirit přijde s otecem, s cigem. To znamená, že to dneska bude celá kapela na 6. Čeká vás 80 minutová show, potom bude hrát doma záležitý. Pamatuj se. Nikdo mi nebude přikazovat, co kde kdy mám dělat a jak se mám chovat. Ne, já nejsem ovce, ty koště, tak pojď sem, ukážu ti, kdo jsem od startu do konce.